Ahoj, vítám vás u svého dalšího videa. Tohle bude další pozvánkové video na můj další stream, který se uskuteční dneska, to znamená 25.7. Budu streamovat do Crew, tu betu uzavřenou, kterou jsem už nahrával to jedno video. Ale v tom videu jsem říkal, že budu streamovat od 6 do 8, ale to mi bohužel nevíde, protože jsem se dozvěděl, že jdeme na rodinnou večeři a tu samozřejmě já nemůžu propásnout. A tím pádem se ten stream posune a bude od 4 do 5. Bude jenom hodinový, ale za to se budu více soustředit na chat, takže pokud na mě budete mít nějaké otázky nebo přímo tu hru, tak rozhodně doražte, samozřejmě to bude to zase na mém Twitch kanálu a jak říkám, od 4 do 5 budu streamovat tady to The Crew, teda doufám, že to teda bude a že to vůbec vyjde, páč večeře jako objednaná na pátou, ale doufejme, že to teďka změníme na sedmou, takže to snad vyjde, ale jinak pokud by ne, tak samozřejmě zprávu dostanete minimálně na Facebook, že to nebude, ale jak říkám, snad to vyjde, beta ještě stále v tuhle chvíli funguje, takže snad bude fungovat ještě těch pár hodin a společně si minimálně tu hodinu toho streamu užijeme. Takže jo, doražte, doražte kolem čtvrté hodiny na můj Twitch kanál a společně si užijeme určitě spoustu zábavy. A díky a omlouvám se ještě jednou, že na poslední chvilku je taková změna. Bohužel jsem se to rozhoděl až teďka. Takže jo, mějte se krásně a za pár hodin se na vás budu těšit. Mějte se, čau.